Tak, tady potřebujeme něco. Co to bude? Co to je Veil? To je teda hadnok, to je zde. Stabilita OK, amenities OK. Potřebujeme Aloize, asi určitě. Tady nemáme vůbec žádný. Minerály taky by nevadily asi, ale Alois určitě nějak vykompenzovat lehce nad. Co je tady všechno dál? Chrám. No, to nám žere tyhle věci, to nechci asi ani. Ať mi dá ta Aloize. To se rozhodli jako v 8 vrtat? Nevím, asi taky zavrtám. Jako fakt, ty vole. To je jako fakt. Dobře, tady postavíme co? Azrael je na práškách teda. Zneužívá tady nějaký prášky. Tady je blbá stabilita a nic moc amenities, takže by to chtělo podpořit tohle. Co to podpoří? Amenities, to je jasný, to jsou tady divadlo. To hodně výrazně. A i Unity nám to dává, to by nebylo špatný. Stabilitu bude podporovat něco jako tenhle ten precinct, že jo? Pravděpodobně. Stronghold. Jobs based production plus 3, soldiers increase naval capacity. A Stronghold už tady máme. Temple. Co nám zvedne stabilitu? Genová klinika. Consumer by tak bylo dobrý. Vrtací liga, no jo, čas práci, rukám klid, sousedí tomu to neznají, ne, tady to neznají. Azrael se rozhodl nectít staré tradice Zedariánů a tak nebude dlouhověký. No, to nebude teda, no, to... On si myslel, že vyzraje, že to obejde, že... Přeskočí praktikování, každodenní praktikování zedariánského kázání, ale... Tyhle prášky, a ještě se rozhodli klepat, no jo. Jasně. A dobrá. Government, to je jenom typy vlád. Tady by to mohlo být napsaný. Tak. Stability can be reduced by conditions such as overcrowding, low amenities and crime. OK, takže trošku je to způsobený tím, že máme málo amenities. A planet with high stability will have increased resource production, while the planet is... Jasně. Stability is a measure of the overall political stability of the planet. It is primarily determined by the overall approval rating of the population. Dobrá, takže čím víc amenities, tím větší stabilita. Nebo v podstatě čím větší spokojenost, tím větší stabilita. A spokojenost, a my tady nemáme ani housing nějak extra vysoký. Ale ne, uděláme holothiatr, to tady nemáme ještě. Máme doprkínka, jak to, že máme? Proč to je tak nízký na Haribu? Člověk by řekl, že budou mít gumový medvídky. Tak dáme komerční zóny. Dáme komerční zóny. A jak se teda dostat na pozici, jak se teda dostal na pozici guvernéra? Pozor, aby se nerozhodl otrhnout svůj sektor od říče. To ne, ten je těžce na práškách, ten se nerozhodne pro nic. A samozřejmě dovoz těch prášků, na kterých je závislých, je řízen ústřední vládou tady na Zedu, takže bez nás si neškrtne. Vypršela nám smlouva s Hánem, hele, pošleme vám 15 energy kreditů teďka. Minerály nemůžeme nějak extra postrádat, nebo jako můžeme, máme dost v zásobě, ale... Ale pošleme vám 15. Proč se to najednou objevilo, aniž by byl puštěný čas? Nebo byl puštěný čas? Byl puštěný. Možná se to zapauzovalo, že se to objevilo asi.
Tak, vy mi to dejte takhle. Single badly scorched model is a Cybrex research station. Aha, takže mi to přidá Cybrex. Výborně, to jsem potřeboval. Kde to je? To je Pepik? To byl Pepiku ty? No to víš, že to byl Pepik, ty jo. Jsi to přežil tu cestu? A dokonce jsi to vyzkoumal? A dokonce budeš zkoumat dál? Ty seš ale... tady teoreticky nemusíme tolik investovat do stanic nebo do ničeho. Jak nám zvedla se flotila 1360, 1179, to je fajn. Teoreticky postavit další destroyer, výborně. Tady máme pro případ další 345 sílů. Jak to vypadá tady? Max piracy, current piracy, slabota. Šlabota. Kdo nám uzavřel hranice? Ježíš, houbičky. To mě vždycky fascinuje ta hláška, protože se nezměnili. Dovolili jsme vám se volně pohybovat už příliš dlouho. My jsme tam ani jednou nebyli u vás. Kdo by k vám jezdil takovým houbám? Fuj. Special project complete. The machine consciousness was experimenting with the cyber life form. Unfortunate prisoners were transported to facilities for purpose of their limbs and organs replaced by various mechanical contraptions. Že vyráběli kyborgy v podstatě. The exact objective of these tests remain unclear. There is no evidence of cybernetic units outside of this lab. Ok, zkoušeli vytvořit kombinaci organického stroje a nemáme zatím důkazy, že by se jim to podařilo. Nemáme o tom zatím... After intense study of the remote scientists on Zedia have managed to deduce the exact galactic coordinates of a system. Contact the nearest science ship. Kde jsou? To nejsou oni. The Cybrex home system, Cybrex Alpha. To bylo někde. Ty jsou vedle. Nový systém. Stop tracking. Aha, tady nemáme vědce. Shit. Kdo bude mít tu čest? Kde je nejblíž? Jo, tři vědce, jeden je mrtvej, takže dva a jeden je tamhle. Takže Pepiku, je to na tobě, ale čeče. To je. Pojď, doufám, že to přežiješ teda do té doby. Já bych mohl toho teda odsaď přesunout tam, to bych mohl. Ale Pepik už tom začal, tak bude pokračovat. Tenhle tady nemá co dělat víceméně, Acer. Takže Acer, tebe přesuneme do téhle lodi asi, ať jsi tady. Jedle 2001? Ne, já nechci teďka další věci, je to zbytečný. A tady můžeme... Tady máme nezaměstnanýho, což je super. Postavíme tohle, na to tam teďka dochází. A máme další rare crystal, další možnost upgradeu, takže postavíme i tohle. Výborně. A zde můžeme postavit další tohle. Tady máme... housing vysoký, ale amenities úplně špatný, takže tady holodivadlo, úplně jasný, úplně ložený, holodivadlo, děkuji. Obsaď ten systém, který systém? Tenhle systém musíme ho prozkoumat prve. To bude nějaký velký mega, co? Edikty nám vypršely, recyklace a výuka. Výuku... Určitě pro vědce a recyklaci určitě pop, consume goods, upkeep. A kolik máme? 10. Bychom teoreticky mohli vydat... No, to je senzor range, ok. Takže to nám vypršelo, obchodní dohody nám vypršely, s kým? Diri Empire a Evandary. To už bylo 10 let. A to byly ty předchozí, ok. Jak se to projevilo na vztazích?
Hán je úplně na vrcholu. No, Diri jako stoupá, ale je to slabota, ale. Ne, jsem se uklikl. Máme s nima ještě něco? 20 energy kreditů, máme, tak to nechci začínat novou, ale... Volby, no výborně, tak to jsem zvědavý, kdo vyhraje, mi se ucházet... Hele, jak to, že máme 2,73 najednou? What? Tady to není. Tak kde jsme získali plus 1? Nebo to z toho z té tradice? Není tam nic. Adopting all diplomacy... Ne, počkej, tady. We have unlocked finisher effect. Tam není adopting effect? Tam není adopting effect. Nebo tam... Nebo se nezobrazuje už? On už se nezobrazuje. To je... Tady se zobrazuje, okej. Okay. Diplomatic influence cost reduced... 50%. Oh, to je ono. Diplomatic influence cost reduced by 50%. And pop growth from immigration increased 10%, ale my nemáme imigraci, takže to je jedno. Volby, se zdržíme. Kdo vyhrál? David Hampl, gratuluji. Slunce jasné, David Hampl. Nebyl jsi už jednou slunce jasné? Energy kredity plus 10%, krása, technologii jsme tady zabrali. To je další krása a Hyperdrive 2, že by, dáme Hyperdrive. OK. 62, 42 měsíců na další věci. Na Bihamu stavíme. Dobře, Dekre, měj se hezky. Čeká tě filmovej večer, no ježišmarja. Jestli jsi ještě tady, na co budeš koukat? Parchanti se rozšiřujou všude, já se nemám kam rozšiřovat, no mám, ale nemůžu. Piráti z Karibiku, OK, to je dobrý. Jednička, to je super. Stejně si posledně slíbil, že z něj bude admirál po tatínkovi, a já si nepamatuju, co jsem slíbil. 50 populace, 45 tady je, 49, hele, bude moc odemknout další spot, cool. Sice nevím vůbec, co tam postavím. Questibor a Commerce Trading Treaty, Migration Treaty, ok. Construction complete. Co jsme tam postavili? Jo, tohle. Rivalita pro nás? Ne. Diri Kaloktora, výborně. Máš se kam roztahovat, jen bys musel plýtvat vazaly? No mám, no, a mně se nechce, ale já nevím, zkusíme to takhle. Uvidíme. A je me... Takže... Tihle a tihle jsou rivalové těhle a tihle si dali obranný pakt s těmahle. Takže jestli stoupí tihle do války s těmahle dvouma, tak tihle jsou... hezky zmáčknutý. Otázka je teda, jestli nemají dostatek sil se ubránit. Aha. Co zde? Amenities, dobrý. Housing, možná. Máme tady chrám. Máme tohle. Resource chillo asi nepotřebujeme. Lapky tady máme jedny. Precinct. Jídla máme víc než dost, ty kráso. Pop growth. Energy grid. Dalšího Aloise. Komerční zóny nepotřebujeme. Housing amenities. Tady fakt nevím nikdy, co jako ještě je potřeba tak nějak primárně stavit.
Tady je stabilita dobrá, takže jakoby asi precinct nemá vyloženě smysl and spawn defense armies. Jako teoreticky má a nemá. Proč ne? Uvidíme, zkusíme. Víc armád na obranu, protože ono tam je docela jako málo, že jo, toho, tam je 223 síla, to je nic, jako. Přidává Stronghold něco? Jep. OK. Hej, Evandary, proč? Healthcare campaign. No, děkuji. A co bylo to druhé? Diplomatic grants. Jo, to potřebuji taky, Trust Growth. Tak. A proč oni mě zase nemají rádi? Jo, já jsem si chtěl koukat na ty ostatní obchodníky. I Evandary. Teď se máme docela rádi, hele. Počkej, kolik máme? Ono to zůstává tam, kde jsem to posunul, to je zajímavé. S tím si taky pohráli, myslím, že s těma obchodujeme. My neobchodujeme. Jak to, že neobchodujeme? Ježišmarja. Počkej, 20 jim dáme. Zkusme to dát na díl na 15 let. By se jim mělo líbit, jasný. A tyhle chtějí už otevřít hranice. Mě by zajímalo jenom, že jak s nima takhle obchoduje, jestli ten efekt je okamžitý tohodle, anebo jestli se to postupně zvedá. A nebo je tam okamžitý efekt a postupně se zvedající efekt. Hive mind of a trade deal. Se všema budeme obchodovat, protože se všema chci dobrý vztahy. Tak a na Igarii můžeme postavit novou budovu. Tak, co tady je? Co tady můžeme dělat? Igarie je Igarianů, logicky. Máme zde něco, co přidává 10 amenities a produkuje to 10 energy kreditů, což je fajn rozhodně. Tohle to produkuje branch office value plus 25%. Okay, tohle to přidává jídlo. Tohle to přidává naval capacity, soldiers, to mě asi tak netrápí. Liaison office, mercenary. Ty jsi našel kámoše, ten kámoš si našel podobnějšího kámoše, který tebe nemá rád, tak tě tvůj původní kámoš opustí. A tak se spřátelíš s Avabiány. To tady věštíš, naši budoucnost. Naše budoucnost je zahalena tajemstvím. Je zahalena do mlhy. Neprohlédnutelné mlhy. 3 Aloise. To se zdá být tak jako strašně málo, 3 Aloise. To je dost málo. Private military industries. Učí třeba 10 energy kreditům. Hele, co tam dát private research? Výzkum. Co? Asi jo, ne. Výzkum. Oh, anebo my můžeme vlastně jako předělávat na spiritualisty. Olala. Ale Avabiány asi nechci na spiritualisty, nebo chci? Co tady máme? Naval capacity. Já mám tohle, sakra. Oni jsou co? Igariáni. Slevy, otrokáři, despoti, 134, ekvivalent, síla ekvivalentní. Hele, jak jsme na tom mimochodem s tou sílou vůči Avabiánům? Superior stále. A Hánové jsou jak? Protože ještě můžu přesvědčovat Hány. Jsou dost malý, ty jenom 3 planety, 91 populace, síla nic moc a jsou to obchodníci, autokratičtí. Xenofilové, fanatičtí, míru milovní. Ty bych mohl přesvědčit spíš, aby se stali spiritualisty možná, co? Než ty despoty. Teoreticky, takže tady
to asi nemá cenu u nich. A postavíme tady... Sakra, i tohle to produkuje 6 consumer goods a tohle produkuje jenom 3 Aloyze, to nechápu. Asi ten amusement complex. 10 energy kreditů. Ne, tohle to. Vědu, musíme vědu. Výzkum by se hodil. Ano, přesně tak, výzkum by se hodil. Hele, kde seš, Pepiku? Jedem. Construction complete. Pojď vyzkoumat tohle, pojď to zkusit. Kdo to je? Acer, ty máš na kahanku stejně, pojď to zkusit. A je. Oh. Centrální Nexus. You seem that the Cybrex revolted in the Galactic Crusade against Organ Life at some point during the its 17th year. The began a slow withdrawal the last of the century until they eventually vanished completely. We now know that they retreated to the system. Se stáhli do tohle systému, když se jim přestalo dařit. Zkonstruovali masivní ry, vlastně jakoby svět, prstencový svět, který byl zkonstruován, aby v něm mohla bydlet celá jejich civilizace. Izolovali se na několik milénií. Až jednou nezávislý průzkumník je náhodně narazil na jejich systém a rozšířil vlastně tu pozici toho systému, to umístění do zbytku galaxie. Zprávy o tom, že ty obávaní Cybrexani byli nalezeni, probudili několik sousedních mocností k tomu, aby zorganizovali masivní vojenskou expedici, která vybombardovala ten prstenec do trosek. Ale je zvláštní, že Cybrexani nekladli vůbec žádný odpor. Fascinating. 9999 Unity. To budeme mít hnedka další. Budeme moct udělat federaci. Engineering 500. A Energy Credit 2000. Wow. Jasně. Boom. Sformovat federaci. Yes. A... Megastruktura. Construction complete. Star system charted. To je pěkný. To budeme moc opravit? Možná, uvidíme. Pojď to zabrat. Tak, to je naše. Classy board, 10 energy kreditů. Tady, víte, co by se mi tady strašně líbilo? A úplně by to zjednodušilo všechno. Opakovat obchod. Repeat. Jak je přece v tom, že jo? Jak je v civilizaci, když máte tu obchodní cestu, trade route, tak jakmile dojede, že jo, tam a zpátky, tak vám to napíše, vám to vyhodí, že můžete jít prostě poslat někam jinam, anebo zopakovat tu samou. Zopakuj to samý. Díky, čau. Nemusím udělat tohle. Jo, to by bylo fakt pěkný, no. Kdybych tohle nemusel dělat. A dál jenom... Oh, hej, vy jste nový. Míru milovní. Autorita. Proč tady není žádný... spiritualista. Počkej, ty jsou nový, ale... Coalition of Vimos?
A ty jsou jako kde? Avabiani, Kaloktora, Han, Sojak, Oskox, Ravagers, Kessibor, Evandari, Mekonas, Diri, Igariani. A tady karavana. He? Malý nahoře? Já tady! Já, what? OK. Sákryš. Tak jo, hele, ty nám otevřeli hranice. A... Sakra, jsem něco chtěl. Co jsem chtěl? War philosophy. Forbids wars of aggression. Jo, my máme tu filozofii na to, že zakazujeme války, agrese, takže bez toho... My kdybychom zrušili tu politiku naší, tak můžeme jít do federace s nima. Ale jinak máme Smolíka teda. To je blbý. S Hánama... Nope. Minus 65 to ještě horší. Prostě základ. Základ minus 50 a... Distance minus 38. To je takový Vatikán, no. Jo, už bych se zase chtěl podívat na vás. Tak, can you aid us in research? Výborně. Plus 10 research opinion, plus 20, výborně, to jsem potřeboval, na to jsem úplně zapomněl, že to tady je, sakra, to jsem mohl mít dávno, máme tolik energy kreditů. Taky nic nepřipomenete. Vy, strategic resources, we wish to end our... Počkej, co děláme? Něco tradujeme, ale už nevím co. A... Vy... Art piece... Minus 600. To je v pohodě. Gain access to an exhibit art monument decision that can be enacted on one planet with the following effects plus 15 amenities plus 50% migrační pool. Jasný. We wish to become your patron. Minus 3000, opinion, monthly unity. Jasný. Tak, a kde máme nejhorší amenities? Plus 10, minus 10. OK, už víme, kde to uděláme. decisions. Exhibit art monument. Pojďte se podívat na umění, lidičky. Jak tady zvedneme amenities? Amenities represent blah, fulfilling the day needs to population. You can increase amenities by employing pops in various jobs such as entertainers. Tady jsou klerkové, tady nic ne to. Skvěle. Takže musíme počkat na další planetu. Hele, příště musíme tady udělat divadlo. Ale nutně. Zruš defenzivní války. Já budu muset, no. Budu muset. Mutagen Merchant Guild. S těma už obchodujeme. Karavaní koalice. Play the slots. Open a reliquary. We do not have enough caravan coins. My můžeme hrát as... Purchase caravan coins. 8000 mincí. Tyjo, to se mi nedělal ještě tohle. Co jsou mince? Caravaneer monetization committee ensures full compatibility with the services ecosystem aboard the trade station Tungl. Including, but not limited to, the slots and reliquaries. But mostly just the slots and reliquaries. Jo, takže my si musíme v podstatě koupit měnu, se kterou tady prémiová měna, fuj, pay to win. 8000 mincí za 2600, sometime 8000 is all one can afford. Škoda, že se tady nikde nezobrazuje. Open reliquary. We will buy a reliquary. Purchase co to je? The ancient reliquary rests on opulent... Jo, ono to z toho může být nějaká dobrá věc, ale nebo blbost naprostá, ne? It is an old story, but not a long one. When the caravans first came together,
and the caravansary caravan coalition was established. It was decreed that a small random portion of goods passing through the station every year was to be seized, placed in hermetically sealed containers, and stored in a cargo bay on the lowest level of the station. This custom has been upheld since time immemorial. Od nepaměti. And the cargo bay recently filled up. It is now due to sell za 6000 mincí, ty krásu. Počkej, tak prvé se podíváme na to, na tady automaty. Pull the lever. Skoro? Nothing. Kolik to stojí? Ježiš, to je drahý. No, už nemáme, stejně na ten relikviary nemáme. 1000 minerálů. Další. Já nemám peníze. No, pojďme si koupit další peníze. Tak nic. Lootboxy jsou i tady. Zruš defenzi... No, ještě to jsme četli. Tak, to je nic. A ještě tam je jeden ten obchodník. Tyhle. A to jsou ty Marauders. Tak to nic. Cool. A policies, teda. War philosophy, defensive wars. Jo, ale teď otázka, jestli jim bude stačit Liberation a nebo Unrestricted. To je za prvý a za druhý. Naše frakce se asi trošku naštvou. Jo, my ani nemůžeme udělat tu migrační smlouvu, protože těhle... Davidu Hamplovi a jeho zedarianské frontě povznesení vyhovuje, že nemáme migraci. Takže... To ani nemůžeme. Oh, no, a to nám taky... To nám taky zamotá. Declaring war on the Xeno Empire's giant massacre. Hello world, hegemony, and all personal life organic... Myslím, že nikomu nevadí, že máme... Ne, to vypadá, že nevadí nikomu. A ještě nám to pomůže tady. Takže jo, to nám pomůže docela. Unrestricted dáme. Tak na ty marodery poštvy proti rivalům. No zatím nikoho nemáme úplně. OK. Teď by nám to teoreticky mělo... A my jsme to právě změnili, nebo jsme to měli od začátku už takhle? Jo, tady nám přibylo jedno. A nějak dobrý, ne? Asi jo? Asi v pohodě jinak, ale. I když zrovna u něho 4% podpora. 4%. divadlo. Budete chodit do divadla, parchanti. Tak. A kontakty. Igariani. Communicate. Tak co, pozveme, hele, uděláme to, pozveme je do federace Igariány, otrokářský despoty. No měli bychom, protože jejich nepřátelé jsou i v podstatě naši nepřátelé. A jejich přátelé nebo spojenci, ať už jako ekonomičtí nebo jiní, tak jsou... Bude hlasovat naše rada vůdců, kdo je tady přítomen z naší rady vůdců. Počkej, já říkám otevři leaders a ty otevíráš něco jiného. No. Máme tady guvernéra Kubu Šmejkala, Kuba hlasuje pro ANO. Skabo nemyslím, že nepřítomen, Gerhard tady taky nepřítomen. Pepik je přítomen, vědec, jak hlasuje Pepik do federace či ne. Acer myslím, že taky není přítomen a Mikinek také není. Takže to záleží, pánové, na vás dvou, s tím, že já budu mít rozhodující hlas. Ano, hlasuji ANO, odhlasováno, vstupujeme do federace. Teda doufám. Komunikace, pozvánka do federace. Jau, to nás bude stát 2 influence, to mi nikdo neřekl. To budeme mít zase 0,75 jenom. Confirm.
Federace byl, no to budeme méně než 0,75, protože to vezme, ta jedna frakce, tý se to líbit nebude, že už nejsme sami. Asociace nespokojených občanů. Hele, někoho novýho jsme našli. Jo, to jsou obchodníci, OK, slunce jasné, David Hampel vás vítá, výborně. Federace byla sformována, we have considered your offer carefully and decided to join Bright Compact. Bright Compact, co, jak by se dalo přeložit Bright Compact? Jasný... Pudřenka? Ne. Kompaktní, to je jasný, ale pevný, solidní, hutný, podsaditý. No nevím, tak jo, OK. Federace teda sformována, ale dostaneš zpět influence z defenzivního paktu. To je pravda vlastně, ale tam bylo míň, ne? Tak, to je tahli. A teďka otázka. My bychom rádi, ulala, je to všechno modrý, kolik on má flotilu, jako, kde máš flotilu, hele, prchante. 1127, 1460, 1035, 787, to je slušný, hele, to je slušný. My můžeme formovat flotilu Federation Ship Designer, Federation Fleet, Zeridan Church. To poskytujeme vlastně naši naval capacity, že jo, dáme reduced by 20% due to Federation contribution, jasně. OK, Federation Designer, já nechci auto, auto bude na prd strašně, ne? To bude na prd strašně. Shite. No, dáme stejný, co máme my normálně. Dáme stejný, co máme my, ale. OK. Laser, coil. Shield, no, armor, shield, a after burners, combat role. Okay, safe, cool, dankeschön. A tady mi taky nedávej auto, to je... Nechci auto, dáme dva lasery coil guny a tady dáme afterburners a tady dáme dva, tak safe, čau. Tak a můžeme mi to, my to můžeme vlastně vyrábět, že jo, my tady, Federation, ha, můžeme zapojit do výroby. Pojďme vyrobit nějakou korvetu, ať se zapojíme taky. Olelelelele, Mekonas vyhlásil válku Vimosu, tady ten malé